jen aby se ty brzo nebyla. Nesnáším je. Prostě celou její rodinu nesnáším. Je to jasný? Co děláš? Ty tady mě nic říkat nebudeš. Ty jo. Tak to jsem od tebe, kámo, nečekala. Co jsi? Spíš. A zase to myslela. Ty jsi hodná. Potřebuji rychle za lirou. Co musím udělat jako druhý? Potřebuji svitek. Pojď sem. Jdem ven. Zavolej Liru. Co pak si potřebovala? K vám. Nemůže být prostě I nebo you. Musíme prostě začít od I. Takže hledaj kameny I love you. Ale první musíš začít s I. Ale jak poznám, jak vypadá zrovna I, když jsou prý všechny stejný? To ti poradí světek číslo 2. Šmarja, tyhle světky budu dostávat? Ano, ale dnes dostaneš 2. Tady jsou ty 3 svitky. Jo. A proč musím zrovna 3? Jeden za každý kamen. Takhle má být. I love you. Tak, jak se to zbarvuje. A teď baš. Ale mám ještě tolik otázek, já vím. Tak jo, jak se to zbarvuje? I love you. Jo. Tady mají za svitky. To jsou jenom prostě nějaký pohádky, bláboli. Jsi ale miminko, viď? Jsem ještě někdy takovou sestru svoji neviděla, šuchla. Co to tady mají za svitky? To jsou jenom pohádky. Do školy potřebujeme. Aha, tak jo, no. Tak ahoj. Ahoj. Takže takhle. I love you. Takže první mám otevřít podle zbarvení tenhle. I. Co? Dnes najdeš 3 drahokamy, nebo spíš 1. Ale jak to vysvětlíš? Jsou 3 dny a 2 měsíce. 3 dny a 2 měsíce? Co to má k sakru být? Liro! Ale vlastně, dítě, já už nemám to mládě, nebo co to má být? Z toho nejde sundat gumka. A z toho šla? Z tohohle ne. A z tohohle jo. Asi už to chápu. Prostě jsou 3 nebezpečný dny, nebo tak něco, jak se tam psalo. A jsou v tom 2 měsíce. Prostě v 1 měsíci musí být prostě 2 dny. Už to chápu. Liro, pojď si pro tenhle svitek. Liro.
zajímavý, ani tady nebyla. No, to je jedno. Musím je někam ukrýt. Teď to nejde. 3 dny a 2 měsíce. Co to tady blábolíš? Ale nic, mami. Už to vím, kdy bude první diamant. Tak. Je to tady nějak zašprejclý. Ale je tam v okno. Je možný, že bych se tam mohla dostat v oknem. Jo, musím jít dál. Našla jsem ho. Můj první drahokam. Měl by být Aja. Jak to, že jsem dnes nespadla? Protože jsem našla diamant Eye. Jak víte, že to je zrovna Eye? My víme postupně, kam jsme ho ztráceli. Takže já to hledám úplně zbytečně? Ne. Je to tady jenom přeházený. Ale fakt nevíme, jestli to byl Eye. Ježišmarja, tak víte nebo nevíte? Nevíme. Dej mi ho. Tady ho máte. Jestli tam bude pasovat. Pasuje. Musíš ještě najít láviu. Ale to bude v příštích svitcích. Teď se běž vyspat. Dobrou noc. Ale já mám tolik otázek, že ani nevím, co dělám u posvátného rybníka. Nebo spíš posvátné vany. No jo. Minule mi říkala na píse. Ale jestli z tohohle. Ale to se přece být nesmí. No, asi to je něco společného s Andalázií. Mám tolik energie, že nevím, co udělat dřív. Jo, tak proto. Děkuju vám, Andalási. O půl hodiny později. Já vidím, jak divně. A nechce se mi tomu ani věřit. Vidím jako přigloukamu. Asi se mám zase napít. Je to lepší. Tak jo.